Já bych ráda přivítala první hostku a tou je Tereza Pergnerová. Vzala jsem si telefon, nevadí to. Dobrá. On totiž v zákulisí je také Honza Musil a říkal, že si bere telefon. Ano. Tak já jsem si vzala telefon, jestli to nevadí ne, sebou. To je super. Krásný večer. Můžeme ahoj Brno. Streamovat. Ano, Tereza Pergnerová. Dobrý večer. Dobrý večer. Já dost blbě vidím, taky už mi málem bude 50 a dneska mám asi 5 nebo 6 hodin na sobě čočky a ty už malinko se mi posunuly, takže vidím hezky rozmazaně, sobě se líbím a vy jste krásní. To je skvělý. Tak to je vlastně, jak kdybyste se opila, že jo? To ne, já bych řekla, že opilost je opoznání jako těžší stav. Jo? Ale no určitě. Jakože tohle určitě. Je vlastně takový bezvadný, ale... Pálí vám to? Ale vidíte to hezky. Jo, jo, tak to je ideál, tak to je skvělý. No a jak se vám daří? Dobře, děkuju. Jo? Tak jste přijela dneska odkud? Z Boskovic. Proč? Já jsem byla na Zlínské... Pardon, ale jako obdivuji. A to vás zaskočilo? Boskovice, proč? Ne, tak spíš mě to zajímá, jako jak vlastně, když člověk jde večer na talk show, tak co dělá ten den? Já bych moc ráda, kdyby to mohlo být tak, že jdu jenom na talk show, ale já jsem měla přejezdový den, protože já jsem byla na Zlínském festivalu, potom jsem přejížděla do Valašského Meziříčí pracovně, potom do Boskovic, kam se budu odsud vracet, protože tam zase mám pracovní povinnosti a vracím se domů do Rakovníka až v neděli. Aha, tak no. To je dobré. Mám takový tour. Takovou, jo, jo, ano. Velmi moravská tour. A měla jste slivovici? Měla, ano. Jo? Frgály? Ne. Ne. Takže držíte dietu? Nedržím. Ne, vy jste, to je neuvěřitelné, jak vypadáte opravdu stále stejně. Jo, jako, myslíte? No, tak přes tu obrazovku, to vlastně takhle děkuju. Jsem si to představovala, ty vlasy. Děkuju. Taky ten stalker si pozve. Ne, je to fakt jako velmi... To je jako dobře, že jsem sem jela. Je já to jsem fajn, taky je to, velice, je to příjemný moc, no. No a vám teda mluvte bude... dál. Jo, počkej, vám bude 50? Bude, no. To je hustý. Příští rok. Jakože to je. Je to hustý, zarazili vás Boskovice. No, mě, já jsem v podstatě nesmíla ustále. Ty ta padesátka. Nechávám překvapovat. Jo, hustý. Tak co děláte, abyste vypadala tak dobře? Tak já se tím jako moc nezaměstnávám. No, myslím třeba tu energii, jako, že máte takovou jako výbornou energii. To jenom teď. Jo? No, jako to vlastně, šetři, tak jdete no. depresivně městem a pak se ne, nahodíte. Ne, spíš je to tak, že přece vám to nechci zkazit. Děkuju. Tak. Děkuju. No a jak by vypadala Tereza teď je 7 večer, 7 večer běžný den? Takhle, kdyby to bylo minulou sobotu, tak plná energie. Když je to dneska, tak to už jsem přece jenom od toho Zlína, po už jsem malinko unavená, ale snažím se kvůli vám, děkuju. Abyste to měla hezký. No. A zítra? Zítra to bude o poznání horší, no. Jo? Takže je dobrý, že to máme dneska. Tak vy jste, Tereza je vystudovaná herečka. Nejsem vystudovaná. Do, no, nebo studovaná. To se dobře takhle, říká. Takhle, studovala jsem. Studovaná herečka. Ano, ale vyhodili mě, takže... Proč? Tak já jsem o to dost jako usilovala. Jo? Já jsem nechodila do školy a... Chtěla jste být rebel. Já jsem chtěla být umělec velký, tak od dětství. Revoltovala jsem a myslela jsem, že to je vlastně jako ta tvář toho umělce. Jo, no. Jo, to já si taky občas myslím, no. Ve svém věku, teda bohužel, promiň, mami. Vy jste chtěla být od dětství umělec? A já jsem chtěla být princezna, potom... To je umělkyně, že jo? Tak zjistila jsem, že asi nemám na to kořeny, že to jako nepůjde, takže možná bych je mohla hrát. No. A chtěla jsem být herečka. To jsem ale opravdu jako chtěla, hodně. Jo? Už od školky? No, od školky to jsem, to ještě ta princezna. Jo, takhle, že vám neřekli, jaký máte původ. No, takhle. Ano, jsi princezna kočí. Nebylo to stěžejní téma, no, ten původ. No. Jo. Já vím, že teď je jiná doba, že samozřejmě ten původ je základní, že? Tak. No, takže jste chtěla být princezna, pak jste zjistila, že to neklapne, ano. Pokud se nevdáte ano. za prince, to vás nenapadlo. No, to jsem ale byla dost mladá zase, aby jsme nepřekračovali. Jo, takhle. Zákony místní, tak v Indii by to šlo. No. Ale já, to je zajímavé, že já když něco
nemohu mít nebo něčím nemohu být, tak neuvažuji o tom, jak se tím stát prostřednictvím třeba rozumného sňatku. Jo. Jo? No, jo. Já raději bídu, raději nevoli, ale je to má nevole. Ano, jo? Máme hodně společného. Jo? Taky jste se dobře vdala. Jo. Je to perfektní. Je. Moc nás to baví. No. Jo, takže dřeme bídu z nouzy, ale usmíváme se. Ale krásně. Se. Je to pecka. No, a vy jste říkala, že jste se dívala v 90. na ESO. No, furt. A jo? A že jako na všechno si... v podstatě. Já jsem neměla život, takže já jsem koukala úplně na všechno. A podívejte se, jaký krásný člověk z vás vyrostl, ano, ano, díky vám. Děkuji. Takhle, rádo se stalo. No. Ne, vy jste si ze mě totiž vzala radost, vzala, jste říkala, no. A bezstarostnost, no. Jo? Z Honzy tak, pak ještě popláčeme a... Tak to je super, tak je to super. To je dobrý, že jste nefixovala pak to období, jo? No. Že tam u toho milénia se to dost kazilo. K tomu, jo? Se takže, takzvaně nedostaneme. A to jste mě velmi překvapila, no. Protože já jsem si říkala, že se na to určitě dostane. Ne, mě jediný, co zajímá, ale to se dostaneme potom. Tak je, tak je. Já k tomu mám totiž dobře, otázku dobře. Spíš jako aktuální. Dobře. Jo, dobře. Protože to uvidíte. To uvidíte, počkejte si, po reklamě. Ale ta nebude. Tak mě zajímá to dětství, jaká jste byla? Já jsem byla milá holka, no. To jste milá, furt. Bezstarostná, naivní. Rodiče mi říkali sluníčko, říkali, že jsem se hodně smála, málo jsem plakala, dělaná jsem byla za deště, to k tomu původu. To jako má nějaký to? Nevím, ale říkali mi to. Jakože no. A vás ještě obtěžovali tím, že v dětství vám vysvětlovali sex? Ne. Aha. Ne. To tak automaticky, protože moje maminka byla hodně moje kamarádka. Mm-hmm, a my jsme hodně probírali to vlastně, jaký smysl bytí člověk má, jaký dostává karty do života, že určitý věci se nedějou náhodou, že možná proto jsem tak velmi usmívavá, protože jsem dítě dělaný za deště. A tak. To je takže hezký. Proto. To je dobrý. Takže no. Za slunce to neskoušeli, ale co to má? To nevím, jako, možná, že to možná zalili to sluníčko? Nebo? Můžeme to vzít tak, že třeba za deště nebylo co dělat. Ano, z nudy. Tak, jak no. Covidové děti. A nebo to můžeme vidět, že voda je symbol nějakého toku? Křtu, jo. Nějaký očisty? Ano. Jo? Takže se očistili. Jo, já beru to druhý. Jo, líbí se prostě to si druhý. Z toho vždycky ano. Najdete to hezký, no to je skvělý. A takže jste chtěla pak být herečkou, abyste mohla být princeznou. Hrála jste ji někdy? Hrála jednou v televizní pohádce, myslím, že se to jmenovalo Špuntadela, princezna Špuntadela. Fakt? Pěkný to. No, nebyla klasická, byla taková malinko rozjetá ta princezna. A Špuntadela, no. Jakože... Tady... No, je to tak. Brno. Tak Brno. Krásný. Ne, ale co dělala Špuntadela? Jakože měla špunty? Ne, zpívala, tančila, nosila trošku i kalhoty, aha. Kromě princeznovských mundurů a bojovala s drakem sama místo prince. To je emancipovaný. No, a to jsem tenkrát tak neviděla. Já byla tak moc ráda, že hraju tu princeznu, no, že jsem neviděla tu doktrínu. No, jo. A prince tam objevil? Byl tam, no, byl neúspěšný. Ten právě on nebojoval s tím drakem. Jo, takže ona to šla a všechno to udělala sama. No, což a samozřejmě ten... takový život ale není. A někdy jo. Jo. Nevím. Ale koho ten... jste si teda vzala? Já mám svatbu za 3 týdny, takže... Vy máte svatbu? No, jo, no, ale to už bude pase, až se to natočí. To, jo? Teda, až to vyjde ven, tak to už... Já vlastně už jsem ji měla. Jo. Ale, teda, ale už jsem ale měla... Ale byla krásná, že? Jo, byla perfektní. Dobře to dopadlo. Vzali se. No. Snad nebudeme vypadat jako nějaký sarkastičtí lidé. No, to bych nerada. No. To no. Bych nerada, kdyby mě tak lidé viděli. Tak to viděli. Vám moc přeju. Tak to by, jo, děkuju. Jo, děkujeme. Že to vyšlo. Jo, gratuluju no. Mu. A... Má štěstí, chlapec. Ale... Je tu dneska? Je tu.
jste se potkali v zákulisí, ale jo? No. Sedí tam? Sedí tam, vidíte, tak já vám rovnou dám naši knihu, to je pro vás, to jsme napsali s mým mužem. Na konci té knihy, jo, to je happy, počkej, to je jakože vrah, kdo je vrahem zahradník. Na konci mě žádá o ruku. A napsala jste tam věnování, nebo mohla bych vás požádat? Je tam, jo? Je tam, já jsem nechtěla obtěžovat tím tady. Takže to tam máte, všechno se o nás dozvíte, jako úplně všechno, a no, tak to je hezký. A vy ostatní si to taky kupte, kdo to ještě nemáte. Tak, ho jsem ještě nedonutila to vlastně. Milé Tereze, inspiraci do životní. No, jo? Já ty čočky se mi hýbou. Jupí a lásku? No, to já přeju vždycky. Moc krát děkuju. Jo, jupí, no. To my máme se sirupem, takovej barter. Jo. Tak jste to hned se vám to vybavilo, že? Děkuju moc krát. Ne, jo, není zač. Jo, dobře, tak jo. Mě zajímá, když vy jste měli s maminkou tak jako hluboký vztah, tak ano. Maminka taky přece chtěla být herečkou, ne? No, chtěla, ale pak bylo jednoznačné, že tatínek je silnější figura v rodině. Aha, vždycky musí jeden. Jo, tak to neříkejte. No často, takhle. Asi nemusí, ale u nás to tak bylo, že maminka vlastně opravdu se stáhla a věnovala se dětem a tatínek tvořil. No. Dělá mu servis. Jo, a nevadilo jí to? Rozhodla já se, si, že bude takovou Šarlotou Masarykovou? Že jí to nevadilo. Aha. Že ona to ani nevnímala jako oběť. To je hezký. Že ona opravdu byla tak nastavená, že to tak to má být. A kdyby to bývalo tak nebylo, tak bych možná vyrůstala v divadelní šatně a já jsem moc ráda, že jsem vyrůstala doma v kuchyni a obýváku s mámou. No to je hezký, no. Ne, to je fakt super. No a myslíte, že to tak jako většinově je, že jeden si jede kariéru a druhý teda pečuje o... Vůbec netuším. A jak netuším. To máte vy? Já mám muže, který není z branže a jsem moc ráda, že mám muže, který není z branže, protože... Tato branže, já doufám, že to nebude znít nějak hanlivě. To klidně může. Jo? Je prostě jiná než skutečný život. Yeah. A mě velmi baví, že můj muž je jako normální. Takže jako, no ne, že on neuvažuje o tom, jako co se kde napíše, on to neví. On nemá neumí sociální číst. Sítě, no možná neumí, ale maskuje to dobře. To je dobře. Ale nezajímá se o ten svět, nefascinuje ho to. Má mě rád pro věci, které zná z domova pouze on. A to je fajn prostě. Takže máte vlastně dva světy. Máte ten jeden, ten bezpečný, ten, kde on vás ten tak opečová. Ano, ten je váš, tam vás opečovává a vy jeho, čím se tam tak bezpečně opečujete. A pak vy vyrážíte do toho zlého světa. A to ne, to my se tam i pohádáme všechno, jo? Jako to není jenom o péči. To je jako normální, ne, já vám to život, nepřeju, já říkám normální. Ale... Jako, jo. Ale jak bych řekla, nezdílíme, třeba dneska by tu se mnou nebyl. Nebaví ho to. On by se na to díval jinak, než to my dvě uchopíme. On by to možná bral jako osobně všechno. Jo, to my tak ne. Musíme ušetřit. Jo, tak můj to muž je tady dobře. Není, no. To je dobře. A on i vaří třeba, tak? Taky umí, tak? Umí, ale není to běžná činnost. A vy žijete někde v přírodě? Bo. Ne, žijeme v malém městě, v Rakovníku. V Rakovníku, to zní hodně malý. Je to malý, no, typu 17-20 tisíc. No. Tak to zase není tak malý, ale no a tam žijete někdy jako takovým tím běžným životem, že jdete nakoupit, jedete na kole, nebo jak vás vnímají lidé? Já narážím na popularitu, teď to neumím říct. Oni jsou tam na mě zvyklí, no, protože já jsem tam asi 12 let a už jako je to nezarád, no, jasný. Tereza takže, nepřijela pro mlíko. Ne, tak jako já se tam pohybuju málem, jako když to přeženu, tak v pyžamu, že jo, to už se všichni známe, už jsme se všichni pozdravili za ty léta, takže... No, ale ta branže, když jste narazila na to, že jako není to úplně běžný svět, tak je taková jako náročnější v tom, že člověk musí se vracet mentálně do toho, že vlastně to není jako běžný, že jo. No, je taková lehonce pokřivená. No. A ti lidé, myslíte, že jsou fajn? Já se ptám tady za lidi, víte, oni by to rádi věděli. To se
To se vždycky říká, když se položí nějaký takovýhle dotaz. Já, lidi se ptají, víte, no. Nebo přišel nám dotaz třeba. Jo, jo, psala paní, aha. Já bych jako nesoudila. Je to, každý je nějaký. Ne, ale myslím vlastně obecně jako tu branži, jako je třeba, přijde vám upřímná? Mnohdy ne, mnohdy ne. A někdy ano? Někdy ano. Jo? No. A často to bývá jenom můj pocit. Jo, že vy věříte, že jsou upřímní a pak zjistíte, že zas ne. To já taky si myslím. Ale není to jako pravidlo, jo? Není to pravidlo. Já jenom říkám, že asi přátelé bych jako tolik nehledala. Mám jinde kamarády. Někde jsem slyšela, že máte kamarádku, která vzešla z vaší faninky. Ano. Jak to tak vzniká? Jako, že to přátelství, protože nejdřív se bojíte, že jo, jako je to faninka, nebo nebála jste se jí? Ne? Vy byste se bála? No trochu jo. Jo? To je asi ne. Psychoterapie, no jasně. Ale ono je to možná daný tím, že to fanouškovství v 90. letech mělo obrovskou jako propast potom. Pak přišly drogy, Leo. Nepokračovalo to tak nějak přirozeně takhle, ale byl tam ten obrovský propad. A já jsem vyrostla z toho, že bych měla obavu, že mě někdo z fanoušků jako může, že mi může ublížit, nebo... Nebo... Jo, ale tak myslím předtím, tak nejste kamarádky týden, že jo? Ne. Jako, ne. Tak jste se přátelili ještě před tou drogovou, nebo až... Ne, spíš jsme se vídali a vlastně od určitý doby už jsme začali se vídat víc a důvěřovat si, posouvat hranice, co všechno jako je nám spolu příjemný, co zvládnem. A Petra mi moc, abyste věděli, Petra se jmenuje, a Petra mi taky mnoho pomáhá. To je takový to, že se bavíte jako tak nezávazně a pak zjistíte, že jste přítelkyně, tak to pak stvrdíte, jakože něčím, jakože se říznete. Brno. Ne, Brno. Ale tak znáte to. Tak, zase to Brno. No, ne, Brno tak to nemáme, má rádo. Ne. Ne? Nebo ne. Vyměnit si takový ty řetízky s tím půl srdíčkem. Jakože už jsme... Já to teda zopakuju, že mi bude 50, jo? A ono já to s tím dost souvisí. Já jsem se zasekla. Adélko, ale jestli chcete, tak udělalo by vám to radost. No, mě by to strašně potěšilo. Tak určitě, tak dneska se pořežem. Vy jste založila i iniciativu Rozchodíme Česko, no je to tak? To je jenom hashtag. Je hashtag? No, tak to já mám taky takový hashtag u pár. Jo. Iniciativa já mám Volk, to není. Volk bič, tak to je jako, podobný. Je to hashtag s nějakým obsahem, ale nemá to, prosím, není na to navázaný žádný obchod. A to bychom obchod, ale že jako prostě iniciativa, přidejte se k nám, holky. No to můžete. Jako ne to k můžete. Nám, jako zvlášť. Ale nebudeme to nějak organizovat, já mám ráda spontánní věci. Já taky, no. A jakmile se jim dá nějaký jako rámec, tak často to tratí na... Jo, ale Rozchodíme Česko zní přece jenom tak jako budovatelsky. No, že jo. Jakože to má jako potenciál, že to jako vedete. No. Má to takovou ideologii malinko, je to takový, jako, že my to tady celý rozchodíme. Fakt? Já jsem taky měla takový podobný ideje. Jako politicky myslíte? Politicky ne, to bych netypovala. To se nedá rozchodit slyšel. Asi. No to asi úplně nerozchodíme, my dvě to asi co se dá rozchodit teda? A vidíte, já bych právě myslela, že my dvě bychom to tak mohli rozchodit. Tak založíme, pořežeme se a založíme s ale to bychom tedy měli už mít nějaký stánek. No, jo, já už jsem ho tam třeba postavila, Terezo. Kdybyste byli tak laskavi a třeba nám věřili v tomto směru, tak nám to rovnou podepište, bianko. Já jsem to nechala podepsat u vchodu, já jsem to nazvala návštěvní list, ale jako je to, co se vygumuje. A musíme se ale vymezit, důležitý je se vymezit, jo? To zvládneme dneska. Vy máte dneska něco, proti čemu byste se třeba chtěla vymezit? Jo, určitě, proti těm, co se válí. Proti lenochům. No. To bychom mohli, jako pokud se jmenujeme Rozchodíme Česko, tak bychom musíme, se měli vymezit proti někomu, kdo... Ale jako, aby se zase... Aby to nebyly rozchody, aby si nemysleli, že jsme ne, proti... jako aby se neurazili, víte? Že bychom si proti sobě... A my neřekneme to seš ty. ...poštvali. Řekneme, to každý... přidej se k nám. Jo. Řekneme, ale... přece nebudeš ten. A kdyby lenoch přišel a řekl, já chci být taky mezi váma. Lenoch nedonde. Ne? Zavolá. To je Leno. Pošle zprávu. No, možná. Nahraje zprávu. Jo, hlasovku. Aby jsme se nepřipravili o...
početnou skupinu voličů případně. Já si myslím, že Lenoch právě se vymezí, že není Lenoch. Já myslím, že to je hotový. To je super. Kam půjdem? Kam chcete. Dobře, tak jo, tak jdem. Já jsem v nějakých rozhovorech vždy, velmi často bylo, když jste mluvila jako o tom svým období dřív, tak jste říkala, ten nahoře si to rozhodne. No. Jste věřící? Jsem, no. A říkáte ten nahoře, nebo říkáte Bůh? Říkám ten nahoře. Jo? Hm? A to je kdo? Ten nahoře. Jakože nechcete pojmenovat Bůh, protože to je, jak Bůh tato zní, nebo... Ne, je to o tom, že je to moje intimní jako soukromá věc a pokud jsme takhle ve společnosti, tak říkám, to nahoře. A to, co budu říkat doma, tak Pepo. Moje věc. Jo, moje to je, věci. Já se ptám. Žádný keci. Ne, pohodinda, já se jenom ptám, mě to zajímá, jak mu říkáte. No, jo. Tak ten nahoře. Ten nahoře, to je hezký. Takže jinak, jo, to je hezký. A s ním rozchodíme Česko. No to rozhodně, takže půjdeme od křížku ke křížku. S Pánem Bohem. No, s Pánem Bohem, tak jo. Tak to je hezký, to se mně líbí. Když už teda jste říkala o těch drogách, že jste si myslela, že o nich budeme mluvit, já jsem nechtěla, protože to vlastně všichni jako vědí, není to už téma, co by bylo potřeba nějak otvírat. Jediný, co mě jako zajímá, jestli jste si všimla, protože já jako často objíždím města, tak v těch regionech říkají velmi často, že hrozně narůstá teďka drogově závislých, že prostě jako pervitin, já jsem teď byla v Novém Boru, tak jakože vlastně vždycky, když je nějaká krize, jako ekonomická, tak to prostě roste. Jo, v těch větších městech je to zase taková ta tradice, že už prostě, že mi to přijde, že se to stává hrozně všudy přítomnou věcí. Tak jestli to vnímáte a jak, jestli, protože tam to nebezpečí je vlastně strašně velký. Já vím, že mluvím furt a nenechám vás mluvit, pardon, pak to můžete všechno říct. Ale že to nebezpečí je hrozně velký a vy ho znáte. Jako jestli třeba jste neměla touhu nějak varovat, to nejde. Ne, neměla jsem touhu varovat, protože to je ohromný omyl, že to něco změní. Mm-hmm. Jo, ale... Protože my procházíme za poslední 3-4 roky, bych řekla jako společnost, ohromnýma tlakama. Ohromnou krizí společenskou. Mm-hmm. A samozřejmě alkohol, drogy, víc kouříte, to je jedno. Mm-hmm. Je tam samozřejmě větší nárůst. A je to přirozený, je to zápas nějaký. Mm-hmm. A já s tím nic neudělám. Ne, já nevím, jaký postoj jako k tomu zaujmout tady, u vás teď, ale stoprocentně vím, jaký postoj k tomu můžu zaujmout doma, kde mám 15-letou dceru. Jo. Takže s ní o tom jako mluvím, ale neovlivním... Jo, ale jestli... vnímáte to, že je to prostě opravdu určitě, teď problém. Určitě. Třeba já mám pocit, já mám doma skoro 18-letou dceru, tak oni jako nepijí moc alkohol, nebo jsou tak jako control freak, to znamená, že se jako víc kontrolují, ale všude okolo vlastně ty drogy jsou na podobné úrovni jako alkohol. Rozumím. Teď, takže... Rozumím, no. Vnímáte to a myslíte si, že to v rodinách se má? Často slýchám i, že je to vlastně běžná součást. Že to patří jako k zábavě, což je velký neštěstí. No právě. Protože to samozřejmě, jako končí to pro všechny velmi podobně. Mm-hmm. Tak. No, a takže nebezpečí to... to rozhodně je, ale já jako Tereza Pergnerová nemám žádný nápad. Nemáte pocit, že to je váš úkol? To já jsem si to nemyslela, jenom mě to zajímalo jako vlastně k tomuto tématu. A dost to... nerada bych s takovým úkolem teda odešla, protože... Ne, já vám nedávám, nebojte, já nejsem... V podstatě bych musela selhat, protože nevím, co s tím, ale myslím, že obecně budeme mít všichni problémy udržet svůj život... klidu a v nějaký víře, v něco. Mm-hmm. Mm-hmm. A to pomáhá ta víra, což Češi nejsou úplně věřící. Já nemyslím, že víra pomáhá, ale asi schopnost najít v sobě nějaký svůj osobní vnitřní klid, a který je pro mě směrodatný, pro který jdu dál a nenechám si ho vzít a nenechám se vyprovokovat, nenechám se unavit. To na taky jako víra je docela i namáhavá. No to je. No to hlavně je hodně. V těch okamžicích, kdy právě už jako není v co. Jo, no to je hodně únavné.
No a jak jste ho našla, ten klid? Co? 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 Ten klid? Jo. Jak jsem ho našla? Pardon. No, já jsem ho jako nehledala, tak proto jsem, já bych spíš řekla, že ho jako nacházím. No, než ho hledám. Už ho, ale umíte ho, protože z vás vyzařuje taková jako... Jakože klid, pohoda, radost. Ona k tomu pomáhá i ta únava, trošku k tomu klidu. Jo, takhle. Jako ruku že... v ruce, tak odevzdanej člověk. Takže milí lidé, stačí jako vyrazit někam, hodně se unavit, unavit ujít no. denně 10 kilometrů. Tak asi i věkem. Věk je jako dobrý nástroj. To je dobrý, že? Je to spravedlivý. Je, to je fajn, no. že člověk... Konečně jsem se dočkala. Taky už začínám být na tom, jakože už je to lepší, jo, no, je to dobrý, je to docela fajn, je to dobrý, no. ale... Tak vím, vítejte, Adélo. Děkuju, no. jsem ráda, že už taky vidím slunce, světlo na konci tunelu. Na konci tunelu, ano. Ale ještě vy jste založila nadační fond Terezy ano. Pergnerové, ve kterém pomáháte komu? Lidem, ale zejména rodinám, který se dostali do nějaké těžké životní etapy. Mm-hmm. A... Je to široký záběr. No. Záměrně jsme nebyli příliš konkrétní, mm-hmm. aby se nám tam právě vešlo rodin víc. Všichni. A tak. Kolika rodinám tak dokážete pomáhat zároveň? To není. My to zatím nemáme tak, že bychom intenzivně měli třeba vytipovaných 20 rodin. My máme vždycky konkrétní účel, co třeba rodina potřebuje a pokusíme se proto natchnout i ostatní, aby mohlo být dosaženo cíle. Takže já v tom vidím i ten komunitní jako smysl, že prostě z jednoho člověka, který zná příběh druhého, se najednou stává třeba 20 lidí, 30, který si řeknou, jo, to mi dává smysl, chci být toho součástí, pojďme, pomůžem. Tak to je hezký, ale ta pomoc, to vám, to je pro vás, jako máte pocit, že je to vaším jako smyslem pracovního života nebo spíš života? Spíš jako běžná součást. Jako... Já bych to nějak nestavila na piedestal. To jsem nemyslela, ale spíš jako jestli takový ten, jako člověk něco prožije, nějak žije, něco si myslí, že bude, pak něco prožívá a pak z toho vychází třeba, že ho to někam směřuje. Ano. Takže vás to, co jako jste žila, nasměřovalo na pomoc lidem. Takový přirozený vývoj. Ano, přirozeně. No. Přirozeně, takže si sama sebe, teď, když teda budete mít tu padesátku, ano. což je ura, to je super. To blízko. Je to blízko, ale tak máte důvod, abyste žila díky tomu, že budete teď pomáhat. No, ale tak já bych to takhle nestavila. Tam bylo to, nemám důvod, no. abych žil, no. to já jsem parafrázovala tu píseň. No, takže já to opravdu spíš beru jako přirozený vývoj a běžná součást. Pokud budu mít cíly, chuť, víru v to, co dělám, tak to budu dělat. A když by to pro mě ztratilo smysl, tak s tím přestanu. Jako úplně jednoduchý počty. A ještě, co je taky hodně zajímavý, že máte vztah, který trvá 17 let. No. To je dlouho. Je, no. Jak se to dělá? Nevím. Nevím, netuším prostě. Asi humor. Jo? Asi humor, protože my nejsme jako růžová dvojice. Pardon, trošku, jsme dost červený. Trošku, no. Ne. Je to tak, že můj muž je prostě odjinut. To zní, jak kdyby byl z Marsu. Jiná entita. Jo? Je jako, malinko. Že... Je jo? malinko, on je hodně svůj. Jako, jo? Hodně a jak svůj, se to no. vyjadřuje? Jako, no, někdy chodí po rukách, jako no. mlčí. Jo, mlčí. Taky, no. Jakože mlčí. Umí mlčet, no. A tím pádem... Já taky. Já taky. No. No, já ráda mlčím. Jo, tak můžem. Jo, co? To můžem, ale... můžem pobejt. Ne, ale... Tak pak hezký by byly ty posty na těch sociálních sítích. Ne? Tak jsme byli na Adéle. Ti člověče, my jsme tam hodinu mlčeli. Pěkný. Byla tak jako jsme se vyzenovali. Jako... Ale... Že no, jsme dělali ty seance. No, a ani mlčeli. Nemusíme. Prostě jako mlčet, nikoho ne. Nevodit nikam. Co? Já bych za sebe někdy, ne, já jsem si představila, jak se to monetizuje, že bychom takhle objížděli, no. vždycky mlčeli s lidma no. a občas za sebe poslali jenom maketu, že by si toho nikdo nevšiml.
No a to už jste tam hodila nějaký já už jsem si jako tam hodila, strukturu. No. Jo, já teď potřebuji to vydělat. Ne, no. To takhle byste daleko v tom vztahu nedošla, no, kdybyste to všechno takhle to mě jenom tak s maketou. Napadlo. To mě jenom napadlo, jak, že bychom mohli být třeba na 5 místech a pomáhat lidem. Ne, teď už jste z toho jako vybruslila, jak Kazma, ne? Trošku. Trošku, to je hned. No, tak. Ne, takže ten vztah, on je opravdu, on je hodně svůj. Mm-hmm. Já tu jeho svojskost, nebo jak to říct, mám ráda, ale máme hodně humor, takže my se dokážeme zasmát jako jeden druhýmu. Není to vždy, ale když zrovna se smějem, tak je to zábavný. No a tak jste se poznali a tak museli jste se jako poznávat navzájem, že jo? No. A ta svojskost to vyžaduje taky. Já jsem ho teda znala. Jo. Já jsem měla tu výhodu, že já jsem ho znala, já jsem do něj byla kdysi zamilovaná, ale on už měl ženu a děti, byl to kamarád mýho bratra a pak najednou přišla doba, že se nějak rozvedli a potkali jsme se. No. Jo, takže takhle se to dělá. Co? Že si počkáte. No počkala, no. Počkala, já jsem trpělivá. Jo, jste? No. Ale nebylo to cílený, já jsem nečekala jako cíleně, ale... Ne, to chápu. Ten nahoře, víte? Já nevím, jak se jmenuje, ale jo. To nemá. No, nějak mu řekněte prostě. Ten, já mu hej ho. Hej ho. To je Santa. Já jsem myslela, že to mě jenom v Americe. Aha, dobře, tak řeknu Santovi. No a máte... Vy mi chvilkama připadáte úplně jako učitelka. Jo, no, ježiš, tak kde, to se zabiju. Jako položíte mi otázku. To jo, tak to je to poslední. Já něco jako řeknu. Aha. No, dobrý. Ne, já to tak zpracovávám. Dobrý, tak takhle. A co tohle? Já to zpracovávám. Jo, Uča, no tak no, to je to nejhorší. Abych poprosila asi jedničku s hvězdičkou. Ale vypadá to na jedničku podtrženou. Děkuju moc, Tereza Pergnerová. Děkuju moc.